Krásné odpoledne, teď už oficiálně vítejte na Chrastavském náměstí, vítejte na Mikulášské nadílce, jejíž součástí bude rozsvícení vánočního stromečku. Účastníci letošní mikulášské oslavy, ale i ostatní občané nebo návštěvníci, kteří ve večerních hodinách zavítali na Chrastavské náměstí, si jistě všimli nové vánoční výzdoby. Tu se rozhodlo zastupitelstvo pořídit z finančních prostředků města. Máme premiérovou výzdobu. Konečně jsme se tady rozhodli, odloupali, že jsme radikálně výzdobu tu vylepšili. Je lidmi velmi kladně hodnocená a tolik kladných ohlasů jsem už dávno nezískal jako po této ozdobě. Lidem se moc líbí. Pojďme k průběhu mikulášské. Její úvod patřil chrastavskému dětskému pěveckému souboru Jiřičky s koledami a písničkami s vánoční tématikou. Záběru je vidět, že děti nespívali sami, ale s doprovodem dechové sekce kapely Bohemia Universal Band. Její účinkování je na mikulášské oslavě v našem městě již tradicí. Jak muzikanti vnímají atmosféru zde na náměstí, nám řekl kapelník pan Luděk Seidl. Atmosféra tady bývá vždycky perfektní, spousta lidí, účinkování, vystupování se sborem základní školy, je perfektní. Dětma jsme nacvičovali, paní učitelky to měly dobře připravený, takže my jsme to jenom jednou přehráli, řekli jsme si nějaký mezihry, nějaký úvodní takty, jednu tóninu jsme doladili a to bylo vše. A další potlesk, dorazil nám Mikuláš, Ježišmarja i čert. Po příchodu Mikuláše, čerta a andělů nastal okamžik, kdy po odpočítání se slavnostně rozsvítil vánoční strom. Dva, jedna, teď! U nás je stromeček přírodní. To zná stále ten stejný smrk, prostě se vždycky na Vánoce oblékne, po Vánocích slékne a pak se zase oblékne, nikam se neodváží, nikam se neseká, my máme svůj stálý vánoční smrk. Slyšeli jsme, že strom není v dobrém stavu, bude se to řešit? Ale je faktem, že začíná mít problém v tom smyslu, že je už velikánský a máme pocit, že se trošku začíná naklánět, tak možná dojde k tomu, že pak změníme a dostal se na řadu jeho mladší bráška, který stojí vedle něj. Další změnou, kterou letos návštěvníci mohli zaznamenat, byl větší počet stánků a velký stan, v němž probíhaly vánoční tvořivé dílničky. Ahoj čerté, já už jsem od posledně, co jsme se viděli, kdy mi bylo 5 let, vyrost a už se tě nebojím, ahoj. To bys ale měl, Davide. Dobře, už trošku jo. I o tobě máme zmínku ve svých pekelných knihách. Máme spoustu dárečků, ale já bych začal exemplárním případem nejzlobivějšího dítěte. Tak ti dáme balíček. Ty mi dáš dudáčka za balíček, takhle si ho nechám a vyhodím ho pryč, ten je ošklivej. Ty už jsi trošičku větší, takže ty už básničku nebo písničku zvládneš. Tak, jdeme na to. Čert nosí pytel a metlu, myslí si, že se ho letu. Dělá na mě bu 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 a já se bát nebudu. Mikuláši, Mikuláši, nebar sebou čerty radši, vezmi sebou anděli, ty na něco nadělí. Čerty
Čerte, čerte, čertíku, nesahej nám na kliku. Dej si Mikuláši nechal, bez něj nepustíme tě dál. Dělal bys nám neplechu, dám známe tě už do slechu. Budeš mám pustat pou poslouchat, budeš si uklízet a chodit hezky večer spát. Můžeme se domluvit takhle, tak ruku na to. A nevypadá to, že zlobujem? Tak. Vy už jste taky velký, tak já doufám, že zas nám něco zaspíváte nebo řeknete. Utálí se ze dvora velikánská brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Na závěr je nutné poděkovat sponzorům letošní akce, kterými byly pojišťovna Generali a mediální partner akce Rádio Kontakt Liberec.